Tak, hlásíme se ze studia, tady mistr Jakub Hovorka se dostal do finále v driftu. Co nám k tomu řeknete? Tak. Jaký jsou vaše pocity? Co? Já se strašně bojím. Bojíš se? Strašně. Bojíš se? A čeho se bojíš nejvíc? Já nevím. Se bojím všeho tady, vole. Všechno cvaká, klepe, bouchá, píská. No nic, to jsou boji o první, druhý místo, tak jak to vidíš? Myslíš, že dneska je šance tam to první dát? Asi určitě. Drift to je nekontaktní sport a... To je dobrý, tak to už musíš na půlku odřídit, aby tam byl celý úspěch, vole. Tohle video pošlu hned nikomu. Pojdu domů taxíkem. Dobrý, jo, tak tohle je od nás ze studia úplně vše. Naschledanou. Dějte se krásně. Poslední zákrut byla dobrá. To tam byla pěkně vyposlat. A myslím, že vítězství je na krku, ne co? Prohrávám to v rabu, jo.